Ahoj, vítám vás u mého prvního videa dnes s názvem Behind the Song. Tedy, co se skrývá za jednou skladbou, za jedním videem. To, jak to probíhá v mém případě, jsem vám dnes shrnula do pěti fází. Ta první fáze je nápad. V mém případě to mohou být dvě situace. Ta první je méně ojedinělá, ale většinou je to ve dne, kdy nemůžu usnout a najednou se mi začne vynořovat text, často i z melodií a s celkou atmosférou té skladby. A je to už potom na mě, jestli vstanu a zaznamenám si to, abych to do rána nezapomněla, anebo nad tím mávnu rukou a pokračuju v poklidném usínání. Ta druhá situace je v mém případě častější a je to ve dne, kdy mám víc energie, víc jsem kreativní a mám potřebu něco sdělit. Druhá fáze je fáze kompletace, tedy kompletace textu a melodie. Často si dopomáhám nástroji jako čelo, ukulele, klavír, ale v poslední době vyhledám spíše instrumentální podklady, instrumentální beaty napříč různými žánry, tak aby ten daný podklad seděl k danému textu a k tomu, co já chci vlastně sdělit. Třetí fáze je fáze samotného nahrávání, které často trvá několik hodin. Primárně ladím zvuk tak, aby zněl co nejprofesionální, byť samozřejmě nejsem ve studiu, jsem tady v podkroví a mám tady tenhle mikrofon za sebou, tak se primárně snažím vlastně vykřesat z toho, co nejvíc lze. Samotnou skladbu si rozdělím na několik částí, které pak nahrávám, často vrstvím zvukové linky nad sebe nebo přidávám různé nástroje. Čtvrtá fáze potom značí práci s nějakým vizuálem, tedy je na mě, jestli skladbu vypustím s nějakým vizuálním videem, nebo to bude pouze audio nebo lyric video. Pátá fáze, tedy poslední fáze, už potom značí samotné PR, tedy plánuji nějaký content, který bude vypouštěn spolu s tou danou skladbou, co bude předcházet a co bude následovat. Není to pouze plánování toho samotného contentu, ale jeho vytváření. Celých těchto pět fází mi může zabrat několik týdnů, několik dní, záleží, jestli třeba jsem se rozhodla pro natáčení videa, tak samotná tato fáze zabere potom asi nejvíce času, nejen to natáčení, ale potom i ta editace. V dnešním videu jste se tady dozvěděli, co se nachází za tím finálním produktem, za tím, co potom vy vidíte, na co klikáte, případně čemu dáváte like. Moc díky za shlédnutí tohoto videa a snad se brzy uvidíme u nějakého dalšího. Ahoj!